Zdravím dámy a pánové a vítám vás všechny zpět u mého let's play kariéry manažera. Ve FIFA 22 vítám vás před odvetným utkáním FA Cupu proti slavnému Newcastlu. Podařilo se nám je překvapit v prvním utkání a po přestřelce a divokém utkání to skončilo remízou 3-3. Podobně jako v několika dalších utkáních, kdy malé kluby dokázaly překvapit giganty a bude tady celá řada odvetných zápasů, jeden z nich i ten náš. Pár dnů odpočinku a okamžitě ho tady máme, to odvetné utkání. Takže půjdeme na to. Myslím, že jsme divákům ukázali v prvním zápase pěknou podívanou. Teď nemáme co ztratit, musíme jít do toho zápasu s čistými hlavami a uvidíme, jak to dopadne. Já vás tady všechny ještě jednou vítám. Díky moc předem za pozornost, pokud se vám video bude líbit, hoďte mu prosím like, díky každému. No a pokračuje nám přestupové okno Dele Alli za 37 milionů do Frankfurtu, jestli vidím dobře. No, to je zajímavý přestup, trošku nečekaný přestup a i ta suma, ale budiš, uvidíme, co dalšího nás čeká ještě v tomhle přestupovém okně. My jsme teď našetřili nějaké peníze, já mám vyhlídnutý cíl. Mám vyhlédnutého jednoho stopera, kterého bych chtěl získat, ale obávám se, že budeme potřebovat ještě trošku financí, protože je to tam takové dost na hraně. Možná bych to mohl zkusit a uvidíme. Mezi těmi hráči, které mám uložené v tom užším výběru a je tam spousta zajímavých hráčů a často i vaše typy, tak je tam strašně velká spousta hráčů, kteří buď nemají třeba zájem přestoupit, je tam uvedeno, že prostě nechce přestoupit, nebo že ten klub je jako nechce pustit, že jsou pro ně příliš důležitý. Takže myslím, že ve FIFA 22 oproti 21 se takových hráčů přibylo, že takové množství si jich nevybavuju ve FIFA 21. Nicméně Joel Latibodier, Swansea City, střední obránce nebo pravý obránce, 1 800 000 až 1 950 000. Mohlo by nám to vyjít natěsno a byla by to myslím velká posila, ten stoper, potřebujeme to posílit, protože tam se nám to těžko rotuje, hráči tam bývají unavení a prostě ten jeden tam ještě je potřeba navíc, takže zkusíme ho získat a byla by to velká posila, pojďme na to. Tak, je to tady, výměna, asi teďka v tuhle chvíli nepotřebujeme řešit výměnu, pojďme jim tam zkusit nabídnout nějakých těch 1 650 000, co nám řeknou na takový jako první nástřel. Chtějí 1 650 000 a 6% z dalšího prodeje. To není vůbec špatné. To není vůbec špatné a to si myslím, že přijmu. Takže dobrá, plácneme se. To bychom měli. První překážka zdolána. A teď uvidíme, co hráč, jaké bude mít požadavky. Bere u nich nějakých 6,5 tisíce momentálně, takže snad nebude mít nějaké přehnané nároky, zvlášť když ví, že by to byla čtvrtá liga. Kolik času stráví na hřišti? Tak já myslím, že bude důležitým borcem v týmu, tomu můžeme zaručit a s tím nemají problém, to slyší a vidí rádi. Čtyřletý kontrakt bych viděl já, ideálně. Bez výstupní klauzule ideálně a 3,5 tisíce plat, ale mega bonusy, dost velké. Takže ne, odstraníme ten hlavní bonus a ten druhý zkusíme nechat, uvidíme, jestli budou vůbec ochotní na to přistoupit, když ten hlavní bonus odstraníme. A není to to, co doufali, ale placneme si, je to paráda. Velká posila pro naše obranné řady, Joel Latibodier. Latrina mu budeme říkat. Laty. Tady už ho máme, dámy a pánové, v našem dresu. Pojďme na něj mrknout, jak to u něj vypadá. Síla velice dobrá, skvělý výskok. Co se týče rychlosti, dost slušné na to, aby mohl nastoupit i na kraji obrany a na stopera velice dobrá rychlost kolem 70, což je pěkné. Technicky to není žádná hit paráda, ale bude se nám, doufejme, ještě zlepšovat obranné zákroky i sklus v pořádku. Takže já myslím, že paráda a jdeme dále. No a jde se na odvetu. St. James Park, to bude pro naše hráče krásný výlet a určitě parádní místo, kde se předvést. Jdeme na to. Překvapili jsme v prvním utkání, v druhém utkání už si myslím, na nás budou asi připravenější. Ale uvidíme.
Bylo by to krásné, kdyby zázrak pokračoval. Dubravka i Taylor na naší straně pustili dost gólů, ale také toho dost pochytali na obou stranách, takže těžko je z toho úplně vinit. Tak uvidíme, jestli bude přestřelka pokračovat i nyní. Oba týmy už jsme viděli nedávno na Jan Chládek aréně, takže myslím, že můžeme skočit rovnou do utkání. Je to tady. Držte palce. Mari, Debrecký a Hrst. Pokud se ptáte, kdeže je nová posila, ještě si musí chviličku počkat. Jednak je trošku unaven z nějakého asi jeho předchozího zápasu v bývalém klubu. A navíc myslím, že by to bylo příliš brzy ho rovnou do toho vrhnout. Takže si nejprve zatrénuje. A tady hnedka chybná přihrávka a Adam Ložek tentokrát v základní sestavě Newcastlu a už se tam řítí na branku, takže pojďme raději zpět. Willock po křídle. Oh, dobře, kličkou se zbavil našeho hráče, teď nemohl přihrát, protože jeho kolega byl v offsideu a tady nepřesný pas, kterého se pokusí využít Dan Brown. Protáhne to tam na Šejfra. Mari, Valor, dva naši mladíci. Pojďme to dát raději na křídlo, tam jsem nechtěl. Chtěl jsem to protáhnout až úplně na kraj. Dubravka to vyřešil po svém. Ed. Ty vole, kde si padej na kraj? Ed se tam někde zamotal, zapomněl, v nějakém postu hraje. A tady jsem teďka vybojoval nečekaně míč a tím pádem to hra pochopila jako střelu, protože jsem mačkal tlačítko vybojování míče. Tady dobrý míč na Almirona, ale tahle přihrávka nenajde cíl. U Almiron dobře, podle rozhodčího faulovan, takže tady je standardka vzdálenosti. Zajímavé, Eriksen přestupuje do Liverpoolu. Zajímavé. My se teď ale starejme o tuto situaci. Břevno, které zazvonilo a Chatzi Gavriel to potom musel lapit zpětně. Ty vole, my zmatkujeme, teďka děláme zbrklosti, zbytečné chyby, dobře Ložek předává Almironovi, teďka Joelinton, ještě Fitzpatrick musí zpátky raději na golmana. Tohle mělo jít opět až na kraj. Schäfer zkusí tam projít, faul, výhoda, pojďme. Střed volný, Valor. Že by zkusil z dálky překvapit golmana nějakou střelou a Dubravka málem překvapen. Pohlídal si to a bude z toho rohový kop, no tak vypadá to, že sebevědomí našim mladíkům a juniorům nechybí. Teď rohový kop a tam je Alex, který tam zabil pořádně tu hlavičku. Letěla prudce na bránu, ale bohužel těsně vedle brány. Tam by Murphy asi jenom mohl na to čumět. Joelinton, pozor, přečíslení Willock. Trošku jim to nevyšlo, ale přesto tam mají dost hráčů stále. Murphy bude centrovat, bude procházet. Nebude dělat vůbec nic, protože Ed ho obral o míč. A Mostovo ji může vrátit zpátky. Tohle chce oblouček, ale oblouček, který skočí v náručí Chatzi Gavriela. Teďka jsme tady dost jakoby uzavření, ale vymanili jsme se z toho. Tady by z toho mohl být i protiútok. Ed dobře na Valora, ten musí teďka zkusit proniknout. Má tam teďka z druhé vlny spoluhráče, přihrávka mu nesedla úplně. Ještě tam bude Schäfer, který zkusí z voleje, nabil tam do toho hráče. A škoda, Almiron, ty vole, tak to udělal skvěle. Ložek ještě předává. Perfektní sprint Joelintona, který ještě vrací Hloškovi ten padák zemi. Po souboji s naším borcem rozhodčí nepíská. No tak drama z prvního zápasu se přenáší i do toho druhého. Pěkné přenesení Eda. Matěju. Mari hnedka předává na Browna. Ten tam zkusí poslat míč. Fabian Scher dobře, ještě Mostovoj tady bojuje a udržel ten míč. Bitva pokračuje. A než Schäfer dokázal rozehrát, byl to průser. My riskujeme proti nim. Vidíte, že vždycky tady vyrážejí do protiútoku ve velkém počtu.
A už to párkrát zavánělo a tady Murphy dobře přešel. Teď jsem čekal, že on mu to bude vracet na křídlo. Nestalo se a Ložek nepřekonal naši novou posilu v bráně. Hradci Gavriel ukázal, že možná ani nebude potřebovat příliš času si u nás zvykat a konečky prstů vytěsnil ten míč na nohový kop. 5 minut do konce poločasu. Mary, ale tady bude zpět Murphy. Pozor, pozor, o, parádní přihrávka na Willocka. Ten si tělem odstavil našeho hráče, Šer znovu pokračuje, ale tady už se dostává k míči Valor. Šefer, Brown, přečíslení teďka na naší straně. Daniel běží, nemám tam koho, kam, komu, kudy. Zkusíme to zastavit a předáme raději. Pojď, pojď. Obrovská příležitost, Mario. Tak bohužel nedokázal to usměrnit. Chybělo pár centimetrů, tady nastavený čas a rozhodčí to asi utne. Doufejme. A je to tak. Jeden z našich hráčů si tam nabil, myslím, o soupeře, ale pokračuje, vstává rychle. Opět Adam Ložek. A opět Hradci Gavriel, tak to udělal Ložan skvěle. Tohle, jestli se nepletu, byla ta novinka ve FIFA 22, ten výbušný sprint, který už jsem si 100krát říkal, že se podívám někde na netu, jak se vlastně dělá, abych se to naučil, a vždycky na to zapomenu a... A je to gol? A byl to Ložan? Je to tak? Tak nevím, jestli Ložek před střelou pomazal ten míč něčím kluským. Ale Hradci Gavriel, chtěl jsem říct, skvělý zákrok opět, ale bohužel se to odrazilo. Do tyče a do brány, teďka smůla. Tady Ložek, který prošel skrze naši obranu a tady ještě jednou. To je velká škoda. Bohužel inkasujeme zásluhou Adama Ložka. Na poprvé ještě na Hradci Gavriela nevyzrál, ale na podruhé už ano. Teď si tak nějak říkám při pohledu na ty hráče, zvlášť když jsou určitým způsobem otočení, že jsem měl zvolit trošku jiné kombinace dresu asi. Ale dobrý, zvlášť na tom radaru, černé a černé. Je to trošku průser, ale nevadí. Pokračujem. Aleš. Mari. Stále Mari. On ukázal, že když chce, tak umí a nabil teďka Bembu do obličeje. Třeba bude chvíli rozhozený. Alex tam zkusil vyrazit na Joe Lintona, ale neúspěšně a Joe Linton stále pokračuje. No, tak vypadá to, že Hloškovi se v Newcastlu bude dařit. Dostal po prvním zápase šanci rovnou v základu a předvádí. Skvělé výkony a tady Miguel Almiron, jestli vidím dobře, vyráží se radovat na střídačku. Ba krásná akce, vyšachovali nás. Škoda, škoda, dostali jsme se tam do dobré střelecké příležitosti, bohužel to bylo zblokováno a z protiútoku padl gól a tady... To byla nádherná přihrávka na slepo patou. Tohle už byl jenom takový bombonek pro Almirona, nic těžkého. Ta přihrávka. A tady... Zajímavý duch. A je tady ještě střídání. Stále ještě je o co hrát. Joe Linton jde dolů. My pokračujeme v bitvě. Bojujeme, bojujeme, bojujeme. Máme na to. Oni už teďka... budou hrát s pohodou a s jistotou. Mari chtěl to vzít na sebe, nebylo tam kde přihrát, naši hráči byli pokrytí. Wilson tady teďka v pohodě, prochází vpřed, dobře to tam Fitzpatrick vyřešil, ale nakonec to stejně je u Hloška, který znovu se snaží výbušně dostat kupředu, alež teďka nenechal ty hráče projít, ale stejně Richie nějakým zázrakem vybojoval na podesáté ten míč přes naše borce. Tady Fitzpatrick ještě se tlačí kupředu, tady... Zasekávačky, Ložek, parádní přihrávka, Hradci Gavriel chytá, no tak nebýt jeho, tak už to je tak 5-0. V té odvětě se do nás pustili neskutečně.
Výkon to stále není špatný, ale jsou lepší. To bylo natěsno. Pojďme rychle ten míč poslat dopředu, tam máme hráče. Tam nemáme hráče. Tady krásné přenesení, to Ed nestihne. Murphy si s ním poradí. Alex dobře zblokoval. No, tak teďka nás přehrávají, už se uklidnili. Po tom prvním zápase možná byli trošku nervózní, ale další střídání Hayden za Longstaffa. Už je snad jejich 283. střídající hráč. Murphy, Hložek, Chatzi Gabriel, skvělý zákrok. A osvobozujeme se. Pojď! Co to bylo za střel, ty vody? Já jsem to hodinu držel. Hodinu jsem to držel, proč to zase bylo tak pomalé? Asi mu to nesedlo, Dubravka dobře šel po zemi po tom míči. Je z toho aspoň rohový kop. A skvělé Dubravka. Alex už tam mohl ten míč trefit do sítě. Dubravka tohle skvěle přečetl tady. Ještě Almiron. Hložek luxusně na Wilsona, teďka jdou sami ve dvou proti našemu golmanovi, musíme to zkusit. Dobře Chatzi Gabriel zmenšil Hložkovi střelecký úhel. Ten byl myslím příliš zbrklý teďka. No a střídáme, Valor Mostovo jdou dolů. Brady Harding, Bradley tam nastoupí. Čas nám pomalu utíká, tady volný Aleš. Zkusíme tam prudkým pasem na křídle najít Hardinga, to by neměl být offside, teďka to chce rychlou, přesnou přihrávku. Která přišla. Ale to zakončení Bradyho bylo katastrofální. Tak tohle je gólovka, která se musí proměňovat. Překvapilo mě, že to Harding zvládl v takové rychlosti poslat. Takto rychle prudce a přesně. Dokázal to, ale zkušenější Brady. Trestu hodně zahodil tuto šanci. A to by nás mohlo mrzet. To je velká škoda, to by nás dostalo opět na dostřel. Myslím, že by byli zase trošku nervózní, ale teďka už to vypadá zle. Tak to byla akce. To byla akce, naštěstí nezakončená Hložkem. Jak to tam prošlo zase nějakým šíleným způsobem, no neprošlo. Ty vole, prostě můžete dělat co chcete, neoberete je o míč. Přitom nehrajeme špatně. Výkon víceméně jako v prvním utkání, ale prostě teďka oni čeho se dotknou, tak z toho padne gol. A to zbývající pochytá Chatzi Gabriel. Zase to k ním všechno odrází zpátky. Nemáte šanci to vyčistit nějak do bezpečí. 3-0, z toho už se dámy a pánové nevymaníme, tady ještě zbytečný ostrý zákrok. Žlutá karta po zásluze. Harding. Tam je úplně volný hráč na druhém křídle. Je to Aleš, na středu tam má Bradleyho. Dubravka skvělý. Ne. Ukažme, že to nezdáváme i za nepříznivého stavu. Bradley ještě zkusí z dálky, ani on netrefí bránu. Tady už máme konec, posledních pár vteřinek. Je to škoda, že když už jsme dokázali si vynutit tu odvetu, že se nám nepovedlo postoupit dále, ale Newcastle ukázal, že ta kvalita je někde jinde prozatím. V prvním zápase se nám je podařilo trošku překvapit. Ve druhém, i přesto, že jsme nepředvedli špatný výkon, to nakonec bohužel párkrát zaskřípalo v obraně a byli z toho góly. Myslím si, že Chatzi Gabriel, přestože dostal 3 góly, předvedl super výkon na jeho premiéru. Pochytal tam celou řadu gólovek. A bohužel naše pouť FA Cupem končí. Ale ostudu jsme neudělali. Tady je pohled na tabulku. 25 utkání, stejně jako Rochdale, Stevenage 2. Crawley tam se drží za námi, stejně jako Harrogate, Salford City i Colchester. Což je náš další soupeř, 39 bodů mají na kontě, tady vidíte zbytek tabulky, Mansfield Town, poslední Newport před nimi. Souboj stejných formací, kdo dopadne lépe, bude to venkovní utkání, vrhneme se na ně a dopadne to remízou po gólu Mostovoje a Judge, rovnocenný výsledek 1-1, měli jsme více ze hry,
ale nestačilo to bohužel na vítězství, alespoň bodík. No a pozici namění také Dan Toman, který se stane středním záložníkem, na kterého ho předtrénujeme a teďka se zaměříme, těžko říct, běhavý záložník by mohl být. Můžeme začít tímto, trošku mu zvedneme útočnou činnost a slabší nohu by to chtělo, ale také zvednout ze 3 na 4 aspoň, tak tvůrce hry. I když 11 týdnů ne, zrychlíme to, běhavý záložník za 7 týdnů, budeme se teďka soustředit spíše na rychlý vývoj, má 15 let, ještě ho nemůžeme povolat do Ačka. No a nyní se vrháme na Bristol Rovers. Ligové utkání po drobné FA Cupové pauzičce, pokračuje nám stále přestupové okno, zatím k nic dalšímu zásadnímu u nás nedošlo. Tady vidíte sestavu Bradshaw, Murray, Brady, Valor, Sheffer, Brown, Hurst, Latibodier, Fitzpatrick, Matějů a Chatzi Gavriel dostane šanci i v lize, přece jenom proti trošku rovnocenějšímu soupeři a uvidíme, jak se mu bude dařit, jdeme na to. Myslím si, že hráči nabrali cenné zkušenosti v tom FA Cupu proti Newcastlu, v Carabao Cupu proti Manchesteru City. Že se nemají za co stydět a že si ty zkušenosti přenesou i do ligy, kde budou zatraceně potřeba. No a dneska velká premiéra pro naši poslední posilu do obranných řad. Latibodier nastoupí v základní sestavě, už je plně fit a připraven. Takže i pro něj premiéra. Navíc venku, takže nebude pod takovým, řekněme, psychickým tlakem, pod kterým by byl třeba na domácím stadionu, ale každý hráč to vnímá samozřejmě jinak. Sestavy jste viděli, dámy a pánové, takže vrhneme se na to, pojďme do akce. U míče domácí tým Bristol Rovers vyrážejí kupředu. Martinez, Harris, Brown. To je pěkný mít za obranu, ale tam bude Aleš, který bude připravený, je tady Daniel, na středu tam máme dost hráčů. Valor předává na Bradyho, počkáme si, zbrzdíme to trošičku. Teďka už ale přeneseme obloučkem, Murray by to mohl jenom protáhnout. Ještě tam zkusí zabojovat a zabojoval dobře. Matějů ale raději dozadu. No, tohle jsem netrefil. Latibodier poprvé u míče a zkusí tam najít Daniela. Ten to měl těžké, ale zvládl to. Ještě by to chtělo předat blíže, tam je Sheffer, který si tam vyběhl do útočného náběhu a tady bude mistr offside, který napálil do břevna. To nás také provází ve většině zápasů. Trefil to pěkně na to, že to měl jakoby v těžké pozici relativně. Vsteká se pochopitelně, kdo by se nevstekal. 8 minutek za námi. U míče Königsmann. A tady dobře Valor. Brady nevím, co tam teďka předváděl. Sheffer zkusí obloučkem dostat míč na Mario, ten má teď kolem sebe hromadu hráčů, dokázal se z toho vymanit, ještě by to chtělo ale přesně přihrát do běhu, což se nepodařilo, tady skvěle Grant. Poslal Eda, víte kam. Jak rád říkám, Brown, tady ale chybná rozehrávka, Sheffer, pojďme rychle dopředu. A Daniel by měl upalovat. Co nejrychleji, co mu nohy stačí, pojďme tam poslat míč. Je to tam! Praporek zůstává dole, žádný offside tam nebyl. A to je první branka kariéry Pabla Valora, který se prosazuje a dostává nás do vedení. Z voleje trefil centrovaný balón Dana Browna. To bylo natěsno s tím offsidem. To bylo natěsno podle mě, z tohoto záběru to vypadalo, že tady to neuvidíme, ale že to bylo poměrně těsné. Tak gratulace k jeho první trefě. Mohl by mít u nás skvělou budoucnost. A ten španělský mladík, kterého jsme povolali z juniorské akademie a ve 14. minutě to tam trefil. A jsem rád, že já jsem se trefil, protože jsem si, když jsem říkal jeho jméno před chvílí po tom gólu, nebo jsem si úplně jistý tím křestním, jestli to je Pablo. Ale teď to máme potvrzeno, že je to skutečně Pablo Valor. Takže dobrý vstup do utkání a tady Valor hnedka skvěle zabojoval, vybojoval. Sheffer na Mariho. Brown. Aleš. Brown tam je skosen a máme tam znova hodně hráčů, 16, ale nenašli jsme tam nikoho, ještě Brady tam zkusil natáhnout nohu, aby to
někam ten míč posunul, ale místo toho je tady protiútok a musíme dávat pozor, Aleš se musí vracet. A pěkně, pěkně na golmana, ty vole, Fitzpatrick. To bylo golmanovo a ještě to poděláme. Hraje se dál. Pojď. Zpátky. Ještě střed. Ještě Mari. Zkusí se tam dostat tou skulinkou. Königsmann. Chytá Lapi Čape. Pěkně, pěkně reflexivně zabránil pěkné střele Mariho, aby skončila v bráně a tady si to pohlídal naprosto v pohodě. Tohle ale nebylo v pohodě. Škoda. Ty vole, kdo to byl? To je Fitzpatrick, padej zpátky, vole, co tam děláš? No, po rohu. Tam byl ještě zamotán. Teďka nám tam bude chybět, ale už se vrací. Tady místo toho Grant teďka na křídle. Ty vole, to byla tak prudká přihrávka, že ani kamera to nestihla sledovat. Dobře, Letty Bodier poprvé u míče. A ukazuje nám, že má i rychlost. Dobře, získal ten míč, tady Valor. Čeká na Browna, ten vypadal chvíli, že se bude rozbíhat. A potom se zastavil, bohužel. Navíc ta přihrávka nebyla úplně, kdo ví, jak skvělá. Oh, shit. Brown. Jejich Brown tedy a tyčka i na druhé straně. Tak nejsme jediní, kdo nastřelujeme brankovou konstrukci. Tohle byla pěkná bomba. A branka drží. Tohle je podle mě ale karta za jiný zákrok, protože to nebyl podle mě Valor, kdo... Ano, to je podle mě ten předchozí ještě. Tam byly dva takové ostřejší zákroky po sobě. Nicméně teďka standardka... Je to dost daleko na přímé zakončení. A přímé zakončení to nebude, prošlo to úplně všemi hráči. Anderson. Mr. Anderson. Martinez. Nicholson. Teď jsme pod tlakem zamknutí. Valor musí dávat pozor na fauly. Ty vole, tak co dělají? Dobrý, to by mělo být v pohodě. Na ty body je vybojoval. Den může předat na Valora, pojďme do protiútoku, teď tam nebudou mít moc hráčů. Jenom si musíme dobře naběhnout, včas naběhnout. Tam je vždycky milion míst, kudy se ti hráči můžou vydat. Do dobrých pozic a prostě často si nabíhají úplně nesmyslně do pokrytých míst. Tady prudké přenesení na druhou stranu. Eďák si moc nesáhl na míč v tomto utkání. Ta levá strana moc míč nedostává. Valor, Mari tam chce míč a dostane ho, nedostane ho. Bohužel, tady ale znovu Valor, může ještě v posledních minutkách tohoto poločasu poslat náš tým do akce a do akce jsme se dostali, dostali jsme se i do zakončení. Ale jak vidíte, tady Šéfer nepřelstil golmana, kterému to muselo zlomit prsty teda. Tak jak to vypadalo, že to zasáhlo. A tady na blížší tyči nebudeme mít nikoho. Valor je ale všude. A zkusí podobně jako Dan Brown překvapivou střelu z dálky, ale nepovedla se. Tak jak jste mohli slyšet od hlasatele, a teď už to vidíte i na obrazovce, překvapivé střídání. Jeden z těch lepších hráčů Bristolu, Grant, šel dolů, možná nějaké zranění. Teď tady máme dost hráčů, Mary to zkusí propálit. A stále to bere na sebe a dělá dobře. A padá k zemi, ale asi. To byl čistý zákrok, stejně jako teďka tento zákrok Eda, ještě brečo a je to gol. Je to tam. Je to 2-0. Tak myslím si, že to bylo zasloužené. Tam to zavánělo penaltou, ten zákrok. Naštěstí nakonec jsme zůstali u míče, tady si to ten hráč příliš předkopl, což je něco, co já dělám pravidelně. A ztrácím tím míče. No a tady rychlá přihrávka na mistra offside, který měl štěstí, protože to těsně
minulo kopačky a nohy, bránícího borce a můžeme slavit. Můžeme slavit. 2-0, dostáváme se v 50. minutě do dvoukolového vedení. Říká si tam Marina byl čumák. Pozor, Nicholson, Fitzpatrick, i přes svou váhu statečně se snažil doběhnout. Pokryli jsme si to. Tady na středu Valor proniká, ale neuniká. Brown zastavé nedovoleně. Dobře. Tak rozhodčí teďka asi kompenzuje. Protože tohle se mi zdálo jako náš faul. Ale neodpískal ho. Takže buďme rádi a tady out a ještě další střídání. My zatím ještě počkáme. Clark za Collinse. Brečo nepřesně na Mariho k míčce k němu dostal, já jsem s tím ani nepočítal, protože to vypadalo, že ta přihrávka poletí tak špatně, že se nemá šanci k našemu hráči dostat. Nicholson opět, Fitzpatrick tečoval ten balon, pojďme to raději poslat někam pryč. Tady je Schäfer obtěžován, Fitzpatrick to vyřešil a zkusí přenést míč na křídlo. Dan Brown tam bojuje a vybojoval, Mary zkusí do běhu, ale zase strašně pomalá ta přihrávka do běhu. Harris, dobře Aleš Matěju, ale bohužel out. Co se tam teď děje? Napadali jsme a málem jsme vybojovali míč. Došlo tam k sérii kolizí a kontaktů. Teď tady ještě zmatky trošku. Volný Schäfer tam je. Pojďme dozadu. Fitzpatrick to zkusí přenést. Mary prodlužuje na svého parťáka, ale neúspěšně. Tady pozor. Clark, tečovaná přihrávka, Rodman pokračuje. Dostal přes párky, nebudeme se s nima prdět. A bude to asi za žlutou. Co si budem povídat? Ne? Obejde se to bez trestu, zdá se. Ale jo, rozhodčí si tam něco zapisuje. Tak pokud si nekreslí do notýsku, tak asi by to měla být žlutá karta, ale nevím, neukázali nám ji zatím. Tohle vypadá ale nebezpečně. A také to nebezpečné bylo. Hatzi Gavriel ale lapil. A nakonec tyčka. Výhoda. Neviděl jsem tam sice nic, ale výhoda nějaká. Dobře, Fitzpatrick, pryč. Pryč. Pojďme do protiútoku. Ty vole, kam jsi sklouzl prst z analogu. A další tyčka, tak teďka máme obrovské štěstí. To už je tak čtvrtá tyčka dohromady v tomhle zápase, nebo pátá, z toho třetí, myslím, Bristol Rovers, takže ti mají také smůlu. Neskutečnou. Dobře teď napadá Latibodier, ale přesto nejde se k tomu míči dostat a... Nakonec to skončilo padajícím hráčem Fitzpatrick. Ho poslal k zemi. No, nevím, jestli ho poslal k zemi, spíš tam explodoval ten soupeřův hráč, vybouchl, jak kdyby úplně vystřelil ze země nějak nahoru, potom doteku s ním. No, a s chladnou hlavou bez problému proměněno, bohužel jsem zvolil špatnou stranu. A je sníženo. Bristol Rovers po zásluze snížují, teďka nás drtili. No, a těch závěrečných pár minut bude hodně krušných. Tady ještě jednou ta penalta. Bohužel, pěkně k tyči umístěno. Nebylo to příliš prudké, ale nebylo to třeba. 5 gólů v 25 zápasech, Harry Anderson borcuje ještě diváky. No a my teď nebudeme spěchat, měli bychom také střídat. Matěju, 10 minut do konce. Schäfer. Samozřejmě pokud uvidíme příležitost, měli bychom ji využít, ostrý faul. A bude to za žlutou. Vášně pořádně doutnají. Sam Nicholson, žlutá karta. Hodně ostrý zápas. Tak to bylo na červenou možná. To bylo možná na červenou. To bylo hodně kruté. Rozhodčí mu se to trošku začíná vymykat z rukou. My zkusíme rozehrát po zemi. Brady ještě na Browna, ten ale nemůže střílet. Ještě Valor, zkusí to tam protáhnout.
Tam je Martinez a teďka to přeletělo všechny naše borce, ještě se tam vrací Aleš a vybojuje ten balon. Pojďme, pojďme. Stále Valor. No, vraťte se mu tam někdo. Brady zkusí ty vole pruce, to nech, to nebylo úplně v plánu. Ještě samozřejmě blok. A teď pozor, chytře to ten hráč pustil pod sebe. A... škoda, škoda, škoda. Pojďme střídat. Stále držíme těsné vedení. Bradley, Harding a Čukwu nastoupí na trávník. Trošku času. Získáme trošku čerstvých hráčů. Teď je to ale na golmanovi. Rozhraje nakrátko, nebo to pošle někam daleko. Je to dlouhý odkop. A tam musí zapracovat Eďák. A vybojoval sám pro sebe. Což je skvělé. Teďka nespěcháme. Ty vole, co jsem to provedl. Tak nic. Offside. Dobrý. 4 minuty se ještě nastavují, takže mají ještě příležitost. Zatímco mě bere kýchnutí. Super. Ty vole, pískej konec. Pískej konec. Dobře, Latibody je vybojoval a poslal pryč. Teď jsme pod tlakem. Pískej. Je tu konec. Tak tohle byl boj do posledních vteřinek. Těžká bitva, tuhá bitva, ale bitva, která znamená 3 body na naše konto. Šílený zápas. Dobrá práce, naší nové posily, myslím, že odvedl dobrou práci, dobrý výkon a výhra je naše. No a pozor, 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 myslím, že třetí, poslední report z České a Slovenské republiky, Michal Tesařík, se nám trošku upřesnila, upřesňuje se nám to, že to nestojí za to. Dalibor Procházka vypadá trošku lépe, i když nic moc i u něj. Šimon Horník, dobře, tak Šimone, tebe berem, Karel Doležal, tam to tak slavné není a co s tím Daliborem, a tam to bude asi bída, má 15, tak ho zkusíme vzít a podíváme se na to a uvidíme co také. Slovensko hodně hráčů teďka, Šimone jen ten je z minula a i u něj to kleslo dost výrazně, i ten potenciál, tam to nevypadá nadějně, Ondřej Liška, to je bída. Štěpán Hruška, jak jsem viděl tu 90, tak jsem si říkal wow, ale tohle také nebude ono. Robert Kyselý, bohužel, aspoň jeden, ty vole, Michal Bartoš, 56 až 76, také katastrofa, tak bohužel nic. No já myslím, že je na čase se s našimi scouty vrátit zpět do Anglie, takže pojďme je tam poslat znovu, 96 000 nás to bude stát. Aspoň Metcalfa bych tam chtěl poslat, ne, i Sereza poslem. Junioři jsou klíčoví, potřebujeme tam posílat teďka ty scouty. Kam ho fouknem? Zkusíme Skotsko tentokrát. Zkusíme Skotsko. V Jirsku jsme měli docela štěstí. Pojďme zkusit Skotsko a uvidíme. Máme tady nabídku k Atletico de San Luis, 680 000 za Shona Para. Přijímáme. 27 zápasů za námi, Rochdale první, Stevenage 5 bodů ztráty, třetí příčka pro Molda United 46 bodů a za námi hladový Harrogate Town a Crawley Town. Harrogate Town a Crawley Town a pod nimi Exeter City a Salford City. Pěkně, pěkně jste si toho ši seřadili a vymysleli, dobrý, dobrý, dobrý. No a zde už Mansfield Town, náš další soupeř, domácí utkání. 4-1-2-1 proti nám vymysleli a pojďme doufat ve výhru. Ó, těsná výhra, Mary pokračuje v dobrých výkonech a ve 43. minutě jediným kolem utkání nám zajistil další 3 body. Yes! Wow! No dámy a pánové, tohle je docela masakr. Tohle je docela masakr. My jsme dostali nabídku téměř 5 milionů za Bradleyho, který má 32 let. Postupně tam teďka zapracováváme více ty mladíky, on přesto nastřílel spoustu gólů.
Ale jako věk už má dost pokročilý a jeho cena půjde dolů, jeho schopnosti půjdou postupně dolů. A přece jenom jsme tým ze čtvrté ligy, ty peníze jsou potřeba. Nemáme takový luxus, jako úplně si odmítnout jako kdejakou super nabídku. A já si myslím, že to by nám výrazně prospělo, protože my budeme potřebovat na levou, pravou obranu někoho. Tam to vždycky lepím nějak a tam máme trošku problém ještě a z juniorky se nám teď nepodařilo nikoho takového najít. Čili já si myslím, že to asi přijmeme a budeme mít teďka trošku možnost ještě do konce přestupáku s tím něco udělat, pokud to stihneme. Údajně až 5 milionů 400 by se to dalo vyjednat. Pojďme zkusit vyjednat trošičku více. Tady jo, v naší situaci i pár set tisíc navíc může být důležitých. Takže pokud o něj mají zájem, věřím, že se nám to podaří trošku změnit. Zatím úsměvy na tvářích. 5400 říkali, že by mělo jít, tak pojďme dát řekněme 5310. Co nám na to řeknou? By měl být stále ještě v té hranici. S tímhle nemůžeme souhlasit. Dobře. Tak co takhle 5200? Je nám líto, nejsme ochotní jít pod 5200. To říkám já, OK. 5 mega kompromis? Ty vole, o 50 tisíc nebo o kolik se to zvedlo? To není kompromis, hoši, to není kompromis. Kompromis je 5100 je kompromis. Takhle bych to viděl. Ber nebo nech být. Plácneme si, je to tam. Tak jsme na tom ještě něco málo uškudlili a uvidíme, jestli se dohodnou s hráčem. Extrémním způsobem mi klesá manažerské hodnocení a nejsem si vědom, čím to je. Jednu dobu v jedné fázi sezóny mi neustále rostlo až na nějakých 90, i když se třeba nedařilo. A teďka mi několikrát kleslo a tak rapidním způsobem, že už jsme na 66, takže mám takový divný pocit, že mě brzo vyhodí. Mezitím tady vidíte nějaké přestupy poslední doby. Walker do Barcelony, Calvert-Lewin do Arsenalu, Defree do Manchesteru City. No, tak uvidíme. Každopádně, dámy a pánové, pro dnešek to bude vše. Já se s vámi loučím. Děkuji vám za podporu, za lajky, za komentáře. Mějte se krásně, pište do komentů vaše tipy na hráče, co říkáte na první polovinu sezóny a co myslíte ve zbytku toho přestupového okna. Seženeme někoho ještě, na který post případně, uvidíme. Loučím se s vámi, hoďte like, pokud se vám video líbilo, naviděnou, naslyšenou.